dneska je tatínku a maminku přeci hotový svinčík. To se ví, když je nepořádný chlap, nehledí na čistotu, myslí si, že se bude po něm uklízet, když je na něm řada. Dneska se nemělo ještě čas, mělo se důležitější věci na starosti. Však se to dá do pořádku, nemusí se hned tak hloupě klábosit. Asi se zapomnělo, že se jede k strejdovi do čtvrt na návštěvu. Pro pána krále, to se nemohlo jednomu připomenout včas. Jeden není na to, aby někoho hlídal. Pak se vyčistilo auto. Na tyto mé otázky je dost času, až se uvidí. Hele, bus na obzoru. Že by bouračka? Nezdá se opravdu úctyhodný automobilový kmet, ale jízdí krajinu a překáží frekvenci. Takhle se nikam nedojede, když se nic nedělá, jenom se někam čumí. Takhle se mluví, když se neví, na co se čumí. To by se to jelo, kdyby se nestálo. Kdyby se nestálo, muselo by se řídit. Kdyby se neklábosilo, mohlo by se řídit. Ono se řídí nerado. Tak to byla malá ukázka z filmu Hostinec u kamenného stolu, který pro nás dva má zvláštní význam. Jenomže to bychom předbíhali. Tak tedy vítáme vás a zveme vás na malou projížďku do naší dávné minulosti. Nebo mladosti. To vidíš, mladosti, to mě mohlo napadnout, to zní daleko lépe. No, tak vidíš. Tedy do naší nedávné mladosti. Prostě bude se vzpomínat. No, jestli tomu dobře rozumím, tak se chceš někam nebo k něčemu vracet. Ano. Ano. V tom případě tady je ovšem jeden problém. Můj dědeček Václav Budinský, Červíček, to je tady ten pán vedle toho psa prostřed, měl kdysi dávno takovou malou, převážně rodinnou divadelní společnost, kde byla angažována jeho dcera, to je ona, později moje maminka, a můj tatínek. A tak cestovali z vesničky do vesničky, z malého městečka do většího městečka, až v roce 1920 dorazili do Nového Etinku na Českomoravské Vysočině, kde jsem se po představení paní Márinky za jevištěm narodil.
No a protože v tom roce zemřel Eduard Vojan, tak tatínek chudinka to pokládal za jakési zvláštní znamení. Jo. Takže my v každé té vesničce, na každé štaci, v každém tom podnájmu věšel nad postýlku obrázek Vojana, Kiplingovu báseň Když. A jeden citát, který bych ti rád přečetl, protože to je právě ten problém, o kterém jsem se zmínil. Jo, tak to by vlastně pomáhali sudičky, to no. Se ti to hraje, vidíš to. To můj otec nebyl takhle prozřetelný. Ale když jsi se zmínil o svém otci, já jsem ho znal z Osvobozeného divadla, z Těžké Barbory. Pamatuju se jako dnes, jak tam s Ajdamskými hájil město sírovými koulemi a jedna jeho věta už se stala úplně taková okřídlená. Když hodil tu kouli sírovou, tak to komentoval, jako když to kachnám hází. Ano, já si pamatuju ještě i tu intonaci ty věty, ale promiň, já jsem tě přerušil. Jak to je s tím citátem? No tak napsal to Jan Havlasa. Já ti to přečtu, když dovolíš. Ano. Nikdy se nevracet. To mělo by být pravidlem pro každého, kdo chce být umělcem života. Nikdy se nevracet ani ke kráse, ani ke štěstí, ani ke zklamání, ani k bolesti, neboť každý návrat znamená cestu na hřbitov. Jen z dálky a výšky pozorovány hřbitovy zdají se zahradami. Mm-hmm. Tak co teď s tím? No to je moc hezky řečeno, ale já si přece jenom myslím, že to je asi věc osobního pohledu. A já bych proto naše dnešní setkání volil trošičku jiné moto. Prosím. Josef Hora napsal kdysi svému příteli, taky básníkovi, do knížky nějaké improvizované verše. Já se pokusím ti je citovat. Stín táhne nad hrobem, bubeník vzduchoprázdna, i mrtvý žárlí věz. Smuteční vrba srázná tříští svou němotou hlas. Tam dole pomlouvají nás. Ale on na to reaguje. Tak tyhle chmury jsem rychle zaplašil, protože mrtvý mlčí a mlčí zarytě. Budu to tedy já, kdo bude pomlouvat ty dole. Ale budu je pomlouvat laskavě a s láskou. Budu pomlouvat sám sebe. Co by si řekl, takovéhle moto, kdyby jsme zvolili. No, prosím, no, ty jsi starší, já musím ustoupit. To nemusíš neříkat, to nemusíš zdůraznit. No ne, tak na ně to o tolik. No. No ale nic nezamlčovat. Nic nezamlčovat. Ne. Poslouchej, pozor, vaš slova. Tak jak to s námi bylo? No, začalo to v roce 1939 v ateliérech Foja v Radnicích. Natáčel se film Studujeme za školou a v něm Rudolf Hrušínský jako žák Karel Toman. A Sváťa jako profesor, jak se jmenoval? Horák. Ano, správně. Tak to bylo naše první setkání, takové letmé vlastně. Ale než se vydáme po stopách toho našeho setkání před kamerou, prosím tě, řekni nám, jak to s tebou bylo předtím. Myslíš ve filmu? Ano. No to už je taky hamba, jak je to dávno. V roce 1937, a to už jsem byl členem divadla Emila Františka Buriana. A v tom roce jsem dostal první filmovou nabídku od režiséra Binovce. Film se jmenoval Lízin let do nebe. No tak co k tomu říct? No. Podívej se, jak jsem vypadal. Dobrý. No, za největší klad toho filmu pokládám moje seznámení s Josefem Kemrem, seznámení, ze kterého se vyvinulo přátelství tak jako naše na celý život. No takhle tenkrát vypadal on. Tady vedle Zdeňčky Slanové. Ano, ano. Tam trošičku ve stínu. Dobré pozvání. No a o rok později přišel film, kterého si dodnes vážím a na který dodnes s úctou k jeho tvůrcům vzpomínám. Byla to Vávrova humoreska. Ano. Tam si hrál dokonce vlastnoručně na housle, takže si uplatnil i svůj hudební talent. Ale kde pak, to byl playback. Ne, jo, to jsi nezklamal, umíš hrát na housle. No, ale ty už si, to je ještě humoreska, se Smolíkem.
Ale v té době ty už si toho měl na svém kontě daleko víc. No ano, no, měl a neměl, ale samé drobné. Víš? No prosím tě, to se mi nezdá. Tak můj vstup do ateliéru se určuje do roku, já se to stydím říct. 16. No počkej, moment, já vím, co máš na jazyku, teď chceš říct, že jsem už určitě znal bratry Limieri, no tak to je ti podobný. Ale vážně, tak k tomu letopočtu. To bylo roku 1934. Hrozná doba, 50 let, půl století. Tehdy mě pozval taky jeden svatopluk, asi se režisér svatopluk Ineman, abych se hrál takovou docela malinkou rodičku studenta ve filmu Hudba srdci. To byl totiž film o slavném českém pedagogovi, hudebním pedagogovi, o Otakaru Ševčíkovi. Ševčík. Hrál ho Jaroslav Průcha. Ovšem daleko větší dojem než ten film udělal na mě ten samotný vstup do studií. Barandov byl tenkrát úplně nový, že všechno tam bylo moderní, čisté, krásné. Byla tam krásná restaurace, která byla pořád otevřená, výborně se v ní vařilo. Byly tam znamenitě zařazené šatny. No a především studia, že ta se mně jevila prostě úplně gigantická. Všude pobíhali sami strašně důležití filmaři, většinou ti asistenti postrojení do různých těch čepiček a bundiček, že jo. Tak já jsem vlastně jenom uhýbal a uskakoval, abych nikomu nepřekážel. Ale když jsem krátce na to dostal už roli filmovou, skutečnou roli do filmu Studentská máma, tak jsem se ti začal pohybovat, vidíš, to jsem já tam vedle nedošel. Já tě poznal. Tak jsem se začal pohybovat už po Barandově daleko s větší suverenitou, ačkoliv nechápu, odkud se ta suverenita vzala, protože já jsem ty roli dal totiž strašně na frak, ale strašně. Já jsem rád, že jsi to neviděl. No, ale to filmaře nicméně neodradilo. Já jsem dostal zase další malou roličku do filmu Velbloud uchem jehlí, který režíroval Hugo Haas, společně s mladinkým Otakarem Vávrou. No a potom přišel další studentík, jeden z mnoha studentíků ve filozofské historii, to byla už samostatná práce Vávrova, a pak následoval film Karel Hynek Mách, a tam jsem hrál Máchova bratra. No tedy žádná sláva to Rudolfem nebyla. Až konečně tedy v roce 1939. Přišel tvůj film. Bylo to Ohnivé léto podle románu Václava Kršky. Ano. Odcházet ti s podzimem, ano. Že? Myslím, že to byla první společná režie Václava Kršky s Františkem Čápem. Ano, byla první a byla taky šťastná. Už jenom proto, že ten film vybočil z toho tehdejšího standardu české filmové výroby, víš. Ovšem, velikou zásluhu na tom filmu měl taky kameraman Karel Degl. Jistě. A nemenší i hudební skladatel Jiří Srnka. Ano. Srnka tehdy použil, myslím, poprvé ve filmové muzice smíšený sbor. Ano, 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 to byla úplně objevná filmová hudba. On taky potom doslova letěl, ten nevyšel z filmu. A ta už na samém začátku toho filmu navodila, víš, tu správnou atmosféru, ty letní jihočeské krajiny. No ono totiž v tom filmu ani nešlo tak o příběh, jako spíš o to léto a ty neovladatelné city mladých lidí, které to léto doslova rozpalovalo. No to víš, my jsme byli tenkrát taky mladí, tak na nás to taky působilo drobátko. Takže já na tenhle film vzpomínám s takovou trošku sentimentalitou. A neříkej, no, tak to by si se měl trošku rozpovídat, ne? Co, no, když jsi říkal, že nebudeme nic zamlčovat. To jsi říkal ty, já jsem ti říkal, abys volil opatrně slovo. Pardon, no vidím, že tě k indiskreci nepřinutím. Takže bychom si mohli připomenout aspoň tu atmosféru. Výborně.
pokud se pamatuji, tenkrát si z ateliéru skoro nevyšel. Dělal si s Otakarem Vávrou, pacientku doktora Hegla. Ano, ano. To je ona. Čekanky. Čekanky. S režisérem Borským. Minulost Jany Kosinové, kde si měl jako partnerku Vlastu Matulovou, která tenkrát byla objevem, ano, že? Ano, ale mezi tím jsem stihl dokonce ještě nějaké jiné filmy, které mi zrovna k srdci nepřirostly. No ale řekni prosím tě, který herec občas nepodlehl tomu, no jak se to teď říká, ekonomickým tlakům? Neznám. Neznáš? Ne. Já jo. Počkej, zapomněli jsme na Pohádku Máje. No ano, ta mě tedy k srdci opravdu přirostla. A co je pro mě daleko důležitější, je fakt, že přirostla k srdci divákům, dokonce i mladým divákům. No ale už mluvíme trochu dlouho o mě, prosím tě, teď je na čase, aby se zase zpovídal ty. Ty jsi v té době přece natočil dva, ale opravdu znamenité filmy. Byl to film Barbora Hlavsová. S vynikající Terezí Brzkovou. A Mlhy na blatech. No to byl, myslím, můj první vesničan, kterého jsem ve filmu hrál. Tam vlastně byl ten zárodek toho znamenitého vesničana, kterého si nedávno hrál ve filmu Menclově Slavnosti sněženek. Děkuji ti. Gratuluju. Mlhy na blatech. To byl film, který byl natáčen uprostřed války. Klosterman, Čáp, kameraman Pečenka, Jiří Srnka. Když se tak dneska dívám na ty filmy pro pamětníky, tak mě někdy trošičku zamrazí při pomyšlení, že už nikdy se na jevišti, ve filmu, v televizi, ani doma nesejdu třeba se Zdeňkem Štěpánkem, Vojtou, Kreutzmannem, Brzkovou, Smolíkem, Šejbalovou, Rašilovem, Pivcem, Verichem, Hegerem, Medřickou, kterých jsem si nesmírně vážil, protože uměli. Je mi z toho smutno. Pěkný podvečer.
radost se podívat. Člověku je tak nějak lehčejíc u srdce. Náš pan farář by řekl posvátně. To proto, že se můžeme Pánu Bohu podívat jak zpříma do očí, bez bázně a bez hříchu. Teď už tomu všemu rozumím. A lituju toho, co bylo dřív. Co bylo, bylo a je pryč. Teď budeme mluvit o tom, co bude. U nás zůstat nemůžeš. Tomu snad rozumíš. Rozumím, pan táto. A poslechnu vás ve všem. Stejně půjdu brzo na vojnu. Tam se naučím číst a psát. Aby se ze mě stal člověk, jako jste vy, pan táto. Vidíš, chlapče, tohle je řeč. Už jsem o tobě mluvil s panem správcem. Mohl by ses pak dostat do služby ke knížecím. Voda ti vždycky víc svědčila, nežli pole. No a pak, jestli do té doby nápolenku nezapomeneš? Netroufám si o tom s váma mluvit, pan táto. Ani doufat. Tak já ti to tedy ulehčím. Doufat můžeš. Nechci zkazit život Apolence a tobě taky ne. Ale stát se napřed něčím musíš, aby si mohl uživit. Rozumím. No a já dnes věřím, že to dokážeš. Dokážu, pan táto. Pro Apolenku to dokážu. To jsem chtěl slyšet. Ale abychom se vrátili k těm našim setkáním. Nepřipomíná ti to něco? Noční motýl. Správ. Setkání druhé. Ty v saloní uniformě, vlakový holinkách samozřejmě. A já, ubohý student, nešťastně zamilovaný do barové zpěvačky, jak už to tak bývá. Neměl jsem proti tobě šanci, tak jsem se zastřelil. No jo, pro tebe dívčí obecenstvo plakalo a děvčata tě chtěla utěšovat, že? No. Zatímco můj poručík Kala, ten vymetal jenom bary, bály a kasína a nakonec se zmocnil tvé lásky násilím, takže to bylo Pyrrhovo vítězství. Sympatie byly na tvé straně. No, jak u koho. Ale film to byl ve své době velmi atraktivní, no, a byl profesionálně udělaný Františkem Čápem, režisérem, a naším společným přítelem opět Ferdinandem Pečenkou. Vlastně muskej. Když vidíš, že o tebe nestojí, zůstal bych doma a dal bych ti pokoj. Slečná Kiki má pravdu, měl by jste jít. Thank you.
Marto, co tady děláte? Co to dělám? Štefku. Už no, odejděte, prosím. Bojíte se, že bych pošpinila vaši společnost? Lituji, že jsem vás vypoznala. Prosím vás, neodcházejte. Platím! Teď nikam nepůjdeš! Vy mě musíte vyslechnout. Pro Boha vás prosím, vy mě musíte vyslechnout. Udělala. Odpusťte mi za proboha vás, prosím. Vždyť já už jsem vůbec nedoufala, že vás ještě kdy uvidím. Vy ani netušíte, jak vás mám ráda. Vždyť já bych za vámi šla až na konec světa. Ne, prosím vás, neodháněte mě od sebe. Budu vám na dosmrti sloužit, jen když vám budu nablízku. Celý svůj život. Celý svůj život. Obejměte mě. Jenom jedno. Pro celý život. Sedíš, Majo? Míšo, neblázni! Patron! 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 Míšo! A zatímco jsem nic netušil, chystal si naše setkání třetí. Dostal si totiž příležitost režírovat film Pančo se žení a Jarní píseň. Obsadil si tam celou řadu známých herců a mezi nimi... Tebe. Ano, taky samozřejmě. Mě. Ano, jo, děkuju ti ještě dodatečně. Prosím. A zase jsem byl v té uniformě a v holínkách. Poslechni, ale já si vzpomínám v souvislosti s tím, že ty, když jsi dělal svůj první film, tedy tu Jarní píseň, tak ti bylo 23 let. Otakar Vávra, když dělal svůj první samostatný film jako režisér, tak mu bylo... To byla filozofská historie, byla mu 25, ale maximálně 26 let. No. A ani Čáp ještě nepřestoupil 30, když dělal Ohnivé léto. A já jsem ti nedávno četl v nějakém časopise nebo v novinách, já už nevím, kde přesně, já budu diskrétní, že film ten a ten je první samostatnou práci mladého 40-letého režiséra XY. Tak nevím. No, jestli to nebude tím, že se prodlužuje lidský věk. Tak je, že bychom si alespoň pustili ukázku, jak si narežíroval scénu, kdy muži ještě hájili svou čest. Pas. Pánové, na střed. Do první krve. Že tvé režisérské debut bylo úspěšné, to dokazuje i skutečnost, že si krátce na to režíroval druhý film
tedy který už se jmenoval Pančo se žení. Ano, oba filmy jsem režíroval uprostřed takzvaného protektorátu za války. A oba ty filmy měly cosi společného. Jeden snaživý, dobrý Čech mě po celou dobu natáčení soustavně udával, že točím cenzurní škrty, takže jsem měl neustále na krku německé cenzory. A to, jak víš, nebylo za války vůbec nic příjemného. Ne, to teda ne. Ale to je jenom tak na okraj. Když dovolíš, uvedl bych jeden konkrétní případ. V Jarní písni jsem natočil scénu, kde v kostele na kůru zpívá Hana Vítová. A v té písni je jeden veršíček. Královno nebes, nebeská pano, dej, ať zas po noci svitne nám ráno. No a jenom kvůli tomu veršičku jsem byl čtyřikrát vyslýchan. A co přemyslím tím, tou noci, jestli protektorát, samozřejmě, že ano. A v jaké ráno tady má Čecháčkům svitnout? V co tady doufáme, no těžko se to vysvětlovalo, no ale jak vidíš, tak jsme to přežili. Ano a právě proto si můžeme teď vzpomenout na naše setkání čtvrté. A zase jsme byli soky v lásce. Tentokrát bez uniform, bez střílení, nicméně soky. Ne, tenkrát si mě lezl do zelí. Tobě? Ano. To bych si nedovolil. A ve filmu, no, ano. Právě. To víš, papá, pořád ožeň se, synku, ožeň se, no tak jsem byl poslušný. Je to proto, že Marcela byla pěkná holka. To byla, no a to v takovém případě já neznám bratra, to je kamarád svý stranou. Pardon. Prosím. Neviděli jste Bobíka? Tak pojď, Jofinko. Ano, drahoušku. Pane bankéři, kde je můj Bobík? Ale ve vaší náručí přece, milostivá slečno. Co pak nepoznáte, že tohle je Fenka? Fenka? Tak vy mi tedy neřeknete, kde je můj Bobík. Tak jí to řekni. Prosím, tady je váš Bobík. Bobíčku! Bobíčku! Ruku líbám, dámy, poroučím se vám. Prosím vás, neodcházejte. Prosím? Zůstaňte, mladý muži. Zdá se, že Marcela by vám ráda něco řekla. Těmito pány se nedejte rušit, jsou právě na odchodu. A, Vyhlasov. A, myslíš? Jsem vaší velikou dlužnicí, pane. To je Ludvík. A, jenom Ludvík? Taky Zoubek. Taky Zoubek. A to je moje teta Hyacinta. Těší mě, že vás poznávám. A ještě jednou vám děkuji, že jste mi přivedl Bobíka, pane Zoubku. I pro pána. Oni nám tady nechali tu Fenku. No dobře, no a co teď? Jak to, co teď? Teď jsme teprve tam, kde jsme začali. U toho hostince, u kamenného stolu. No, tak by se to mělo pustit. Tak ať se to pustí. Setkání páté, dalo by se říci osudové. Tak tady je ten frak, ještě je zachovalý. Nikdo nepoznal, že ho nosím 20 let. A tuhle francouzkou si vždycky na noc namažte nohy, ty v číšnickém povolání náramně trpí. A tady je seznam obyvatel, kterým není radno dávat na křídu. Děkuji vám, pane vrchní, jste ke mně velmi laskavý. No, co bych nepomohl mladšímu kolegovi. Dobře, pane šéfe, však my se ještě setkáme. Dobré poledne, dovolte, abych se vám představil jako nový hotelier. Ale...
upřímně. Doufám, že se mnou budete stejně spokojeni jako s bývalým šéfem. Aspoň trošičku, kdyby to povolil. Já bych se radši neviděl. Hrom, aby do toho praštil. Ano, lidi se slyší. Mám já to personál. No, to jináč nejde. No. Ha! Dáble, chudáček. Tak co je to, Franc? Nikdy nejste na svém místě? Jak si to vlastně představujete? Promiňte, prosím, pane šéf. Já nerad. Nemluvte, nemluvte a pospěšte si. Dovolíte, prosím. Prosím, prosím. Posloužím, prosím. Budiš pozdravena husa s knedlíkem a se zelím. Vzpomínka z mládí nikdy se nevrátí. To nesmím, tam to nesmím, tak nadžiju. Tak mi dejte dietní kaši a minerální vodu bič. To je můj osud. Ach jo. Přejete si, pane šéfe? Tak co tam máte, Franc? Byla by tam vepřová, knedlík, zelí. Tak třeba tu vepřovou. Počkejte. Pečeně musí být s kůžičkou, rozumíte? S propečenou kůžičkou, aby chrupa, rozumíte? A už pálne. Počkejte. A hodně šťávy, Franc, rozumíte? Hodně šťávy. Mažte. Stát. Měl byste se dát trošku do pořádku, Franc. Máte frak. No to je hrůza. Každému se musíte zprotivit. Myslela jsem, že jste bratři. Neměli byste být na něho tak přísný. Milostivá paní, rozumím těm lidem a dovedu s nimi cítit. Jenže za našich časů, milostivá paní, darmo mluvit. To se jen řeklo, přines, posluš, a my už jsme skákali jako luční kobylky. Pardon, promluvte. Pardon. Pardon, promiňte, nezlobte se. Pardon. Ta vepřová je výtečná. Vidíš to? Zase jsme byli na sebe zlí. Ačkoliv jsme byli bratři. Leč v trvalé při. Jsi básník. Tomáš? A spytí hněv. Bylo léto 1948 a my jsme natáčeli v Solnici a v Rychnově exteriéry, na jaké se nezapomíná. Režisérem filmu byl náš kolega herec Josef Grůz, který měl naštěstí smysl pro humor. Ano. A tak natáčení probíhalo v absolutní pohodě. Navíc v tom s námi hráli Saša Rašilov, Jiřina Šejbalová, Jiří Plachý, Stanislav Neumann, dvě dáši krásné, dáši, musím tedy říct, naše partnerky Sedláčková a Frýbortová a řada jiných. No, tak byla to opravdu báječná parta. Nastěhovali jsme se do hotýlku na náměstí v Rychnově a pěkně jsme se tam zabydleli. Kněžna nás bohatě zásobovala pstruhy. Ano. Pardon, nejde o místní feudálku, jde o řeku. A potok raky, ano, které raky se Jiřině Šejbalové podařilo málem vyhubit. Ano. A její manžel za námi dovážel báječné mozelské víno, jimž jsme raky bohatě zalévali. Ano, protože to byl vzdělaný člověk. Ano. A tak nám to zpříjemnilo mnoho večerů, nebo ano, spíš večeří, že? Ano, ano, ano. Ty s Pepikem Grusem jste byli vášniví rybáři, takže jste místní vody
trochu počochněli. Ale ty večeře, ty mi byly odměnou za to, že si mě už každé ráno v 5 hodin budil, protože si před natáčením chodil ještě na ryby. Teď si mohl chodit se mnou, lákal jsem tě denně, jenomže dostat tě z pelechu, to byl problém. A když mě rybaření nic neříkalo, člověče. Ale ty jsi byl vážně neúnavný, jak jsi mě denně vnadil. Nebo vy rybaři, vy říkáte mladil, vy? Mladil. No vidíš, teď a vnadil, no. Teď by na to byl čas. Ale jednou přišla přece jenom tvá slabá chvilka, vzal jsem 2 cajky. Vyrazili jsme na blízký rybník, myslím... Peklo. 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 Správně, peklo. Zakotvili jsme lodičku na vodě. Ano, a v tichém podvečeru šplouchli 2 splávky do vody. Nikdo zbytečně nemluvil. No, ty toho nikdy nic nenamluvíš. A bylo nám fajn. A najednou... Ježíš. Se ozval řev? Ano, najednou se ozval řev. Tvůj řev, ano. Rudlo, pomoc, mám ho, co mám dělat, pojď sem, kde jsi? A ty lakonicky na to, klidně přitahuj, už tam letím s keselem. A v zápětí na to se plácel krásný zlatý kapr. No tak Uber trošku, no tak asi. No, tak ovšem, příští ráno si mě ve 3 hodiny do mě... Začal šťouchat a vstávej prej rošťáku, jdeme na ryby a to se mi potom dělal denně. No a tehdy padla vlastně ta už velice tenonká hradbička, která dělila 2 kolegy od kamarádství. No a proto by se naše 5. setkání mohlo jmenovat nebo nazvat osudovým. Ano, tak vidíš to. To jsme si zavzpomínali. Až jsem se dojel, dostal jsem chuť na kapra. Jo. Tak tam puste ho nem nějakou legraci. Poslušně hlásím, že jsem tady. Ukažte se. Ještě? Halt! No, konečně. Teď vypadáte alespoň přibližně jako voják. Vyfasoval jste i mantl? Poslušně hlásím i mantl. U mě je vojna jako řemen. Víte vy vůbec, co to je důstojnický sluha? Burš, pucflek neboli fajfka. Jestliže řeknu, skočte do ohně, tak do toho ohně musíte skočit, i kdyby se vám nechtělo. Kam to koukáte? Poslušně hlásím, že je tam hardskej kanár. Máte cit a lásku k zvířatům? Já mám nejradši psy. Kdybyste, pane Oberleutnant, chtěl... Mám rád psa, jako společníka. Měl jsem jednou stájového pinče. Stájovej pinč je nejlepší. Každému se nelíbí, on má takový tvrdý fousy, že vypadá jako propuštěný trestanec. Ten je tak vošklivý, až je krásný. No, tak až budete mít příležitost, nějakého psa přiveďte. Šavři. A pamatujte si, u mne musí být pořádek, čistota a nesmí se lhát. Miluji poctivost, nenávidím až. A trestám i bez milosti, rozumíte? Poslušně hlásím, že rozumím. Není nic horšího, než když člověk lže. No. A co se týká té poctivosti, to je moc hezká věc. Protože s ní člověk vždycky nejdál dojde. No jako když jsou ty závody v chůzi. Jak začne někdo fixlovat a běžet, už je dištancovaný. To se stalo mýmu bratranci. Poctivý člověk je všude vážený, ctěný, spokojený sám se sebou a cítí se jako znovuzrozený, když jde ležet a může si říct, dneska jsem byl zase poctivej. Tak to bylo setkání 6. Takže jsme vlastně u konce. Ano. A protože jsme začali citáty, tak by se slušelo asi, abychom taky nějakým ukončili, že? Pan François Rochefoucault, dvořan krále Ludvíka 13. a 14. byl proslulý svými aforizmy. A my jsme takový jeden jeho aforismus měli dnes na paměti jako výstrahu. Dovolte, já vám ho budu citovat.
Namlouvat si, jak jsem vynikající, je právě tak ctihodné, jak směšné je namlouvat to druhým. Doufáme, že naše dnešní setkání nikomu nezavdalo příčinu obrátit osten tohoto aforismu proti nám. Tak nashledanou. Jo, moment. Diváci ještě nevědí, jak to s námi v hostinci skončilo. No tak, prosím, jestli vás to zajímá, tak se podívejte a... My pojedeme. My pojedeme. Počkejte, no tak po pořadě, kluci, jak to hrajete? To jsem nebo já. No tou zelenou, bro. To už si neměl hrát, ale... Teď hraju já. No, počkejte, no, to hrajete. No tak to je... Počkej, půjď. Vidělo se to. Dovolte, pánové, okamžik. Tak to se přece hraje lehonce takhle do toho cvenku a musí... Tak teď hraj. No. Lehce, ale ne, lehce. Takhle ne, nesmíš tahat voli, koukej, takhle musíš. Tukes, ne šukes. No. Tak, já beru všechno. Tady jsou ty tři kuličky. A tady je 100% úroků. Jste vyrovnáni a teď si podejte ruce. A začněte si tykat, kdo to má poslouchat. No, tak. Tu máš. Ty, spiti hněve. Ty, Tomáši. No, to dalo práce. No, co pak? Nevím, jak. Koukám ve filmu jako v životě. A víš, že taková výjížďka s přítelem do minulosti je přímo balzám? Prosím. To by se to jelo... Kdyby se tam nalilo trošku šťávy. Kdyby se jednomu nestálo na sítiči, ono by to reagovalo. Tak, pardon.